Čau, já jsem Martin Švec a tohle je moje hodina. Ještěm. Do píč. Ne, ještě ne. Ty z toho máš pocit? Do píče. Tak hodina z toho není, no. Skončilo to trochu dřív. Desky z kaput. Ale jako jsem úplně na hadry. Tak jde na pivo. Jdeme na pivo. Tak to dotočíme tu hodinu teď ještě. Nejvíc mi šlo, že jsem starý skate tady do nějakému malému Němcovi a teď už nemám na čem jezdit dneska. Pecka. Přímo 10 už. Děkuju. Já bych dát 10 ještě za těch 10 minut. To no. Byl challenge, tyho, nakonec. Úplně vařím, tyjo. Já kdybych jel ještě těch 10 minut, tak se fakt asi poblil, nebo já už nevím, tyjo. My tady ze Splzně ty piva máme rádi. Už to nikdo neříká ze Splzně. Já jo. Že nejseš podzděle s rakáčem, vole. Já jsem se adaptoval, ty vole. Víš, co je největší paradox, že jsem tady včera ještě říkal, že jsem žádnou zero desku nezlomil. Aha.